Tohle je planeta Venuše v reálném životě a tohle je planeta Venuše v Minecraftu. Slušně jako padáme. Ty kráso! Tak ta Venuše je extrémní jako. What? Už ji vidím. Okay. Tak to je dobře. Tady všude láva prostě. Doufám, že nespadnou ty lávy. Okej, tak jsme na Venuši. To jsou nějaký nový orečka. Jaký nový orečka, ukaž. Ježiš, no, ono to nejde. Ono se to změní hned na lávu. Když to změní. Jo. Tady je bouřka. Já nevím, no, jako kdo by chtěl vydat takhle tady na Venuši, protože je to tady docela nebezpečný, ty plesky, hromy. Jsi něco našel? To jsou SpongeBoby nebo něco takového. Pumice. Cože to je? Pumice. No a jako je tady pěkný prd. Bída. Dejte odběr.